Cestujete rádi? Pokud ano, tak jakým způsobem? Svěříte svůj život cestovním kancelářím, které se postarají o vaše bezpečí? A nebo spíše tíhnete k troše adrenalinu a cestujete na vlastní pěst? V dobách druhé poloviny 20. století si mnoho členů hnutí hippies oblíbilo cestování do exotických asijských oblastí, jako je Thajsko, Indie a nebo Nepál. Tedy do míst, kde je nikdo neznal a kde je v případě zmizení neměla rodina šanci najít. Právě v 70. letech se na takzvané stezce hippies ztratilo několik západních turistů, kteří se buď již nikdy nenašli, a nebo pokud ano, tak to nebyl zrovna příjemný pohled. Dneska si společně povíme o Charlesi Sobrážovi, francouzském podvodníkovi a zloději, který se v 70. letech po této stezce pohyboval a lovil. Byl popisován jako pohledný, okouzlující a šarmantní. A právě díky svému vzhledu a lstivosti tak nebyl problém získat si důvěru absolutně kohokoliv. Dámy a pánové, já jsem Eduard Birke a dneska se společně podíváme na případ, který šokoval jak západní, tak východní svět a inspiroval seriál Had, který nedávno představila společnost Netflix. Jaká je tedy realita? A kde se filmaři pouze inspirovali a skutečnost si upravili? Vítejte na Hadí stezce. Mimochodem, i dneska si můžete během prvních 24 hodin na mém Instagramu @its_birke ve storičku vyzkoušet kvíz, odpovědět na pár otázek a ověřit si, kolik si toho z dnešního videa pamatujete. Ale teď už pojďme na to. A v tento moment Eduard ještě netušil, že Charles Sobráč zavařil mnohem více lidem, než čekal. Ano, zavařil i jemu. Charles Sobráč totiž ve svém životě dělal tak velké brikule, že díky němu Eduard pravděpodobně dostane žlutý dolar a tím pádem nebude mít na chleba a umře hlady. Omlouvám se, moc jsem se rozvášnil. Ve skutečnosti chci říct... Tohle video vám přináší jedna z těch nejlepších cloudových hracích platform na trhu. Boosteroid, která vám umožní přístup k těm nejlepším herním titulům a to z pohodlí vašeho internetového prohlížeče. Nemáte ten nejrychlejší počítač, ale i tak byste si rádi zahráli herní novinky? Ano? A máte kvalitní internetové připojení? Taky ano? V tom případě mám pro vás pikantní nabídku. Službu můžete spustit prakticky kdekoliv. Na Windowsu, na Macu, iOS a nebo i na telefonech s operačním systémem Android. Po přihlášení budete moct hrát graficky a výkonově náročné hry, a to i přesto, že nevlastníte buchví jak výkonný stroj. Boosteroid má teďka i nově servery v Bratislavě, takže máte daleko rychlejší odezvu a hry běží tak mnohem plynuleji. Absolutně nic nemusíte stahovat a stačí vám jen jedno přihlášení a jedno kliknutí. Takže pokud jste minimálně takový gamer, jako je Jirka Babica, tak si nenechte ujít tuhletu jedinečnou šanci. Stačí kliknout na odkaz pod videem a můžete zažít herní revoluci ještě dnes. A to za pouhé 4,16 € měsíčně. A já tímto děkuju dnešnímu sponzorovi a my se už pojďme konečně bát. Hochand Bhavnani Gurumukh, známý také jako Charles Sobráč, se narodil 6. dubna 1944 na území tehdejší francouzské Indočíny, francouzské koloniální říši v jihovýchodní Asii. Dnes zde leží Laos, Vietnam a Kambodža. Charles se narodil v největším vietnamském městě v Saigonu, který je dnes spíše známý jako Ho Chi Minhovo město. Jeho otcem byl indický podnikatel, krejčí a lichvář Hochand Bhavnani Sobráč
a matkou vietnamská prodavačka a barová hosteska Chan Loan Phun. Charlesovi rodiče se nikdy nevzali a 4 roky po chlapcově narození se rozešli. Otec rodinu opustil, uzavřel sňatek s jinou ženou a o předešlou rodinu neprojevoval žádný zájem. Matka krátce po rozchodu navázala vztah s poručíkem francouzské armády, který byl do francouzské Indočíny povolán, Alfonsem Darroem, kterého si nakonec i vzala. Díky jejich sňatku tak malý Charles získal francouzské občanství. Kvůli tomu, že se v té době Indočína zmítala v chaosu a bojích mezi vietnamskými povstalci a francouzskou armádou, se v roce 1953 Charlesův nevlastní otec rozhodl, že se i s rodinou přestěhuje do rodné Francie, kde bude klidněji. Charles zde sice nezažíval traumata spojená s nepokoji, nicméně se nedá říci, že by se mu v místě nového bydliště líbilo. Evropu přímo nenáviděl. Nastoupil totiž na katolickou internátní školu v Paříži, kde se stal terčem rasově mířených vtípků a urážek. V dětství chlapec svou nespokojenost se stěhováním do Evropy vyjadřoval nejprve vytrvalým pomočováním a nekontrolovatelnými záchvaty vzteku. V pubertě, když už byl chlapec samostatnější, se rozhodl svou nespokojenost vyjádřit návratem k otci zpět do Saigonu. S tím ale jak matka, nevlastní otec, tak biologický otec nesouhlasili. Po dlouhém přemlouvání však rodiče svolili a otec dokonce slíbil, že svému synovi letenku koupí, pošle a že dá šanci společnému soužití. Letenka ale nikdy nedorazila. Charles se ale nevzdával. Chtěl se do Vietnamu dostat na vlastní pěst. Začal proto krást, aby si na cestu do Asie vydělal. A skutečně se mu to podařilo. Do Saigonu se dostal. Nicméně to nedopadlo úplně podle chlapcových představ. Setkání s otcem bylo po letech velmi napjaté a mladý Charles pravděpodobně při jedné z hádek poškodil otcův automobil. Otec se na chlapce rozlobil a poslal ho na nějaký čas bydlet k příbuzným do Indie. Z Indie však mladý sobráč taktéž utekl, zpátky do Saigonu za otcem. V tento okamžik otec věděl, že by to s výchovou dospívajícího syna nemuselo jít úplně jak po másle. A tak Charles se poslal zpět do Francie za matkou a nevlastním otcem. A ani zde se sobráč nepolepšil. Právě naopak. Možná právě v tomto momentě bychom mohli hovořit o zlomu v jeho zločinecké kariéře. Jako teenager se začal dopouštět drobných trestných činů. V roce 1963 byl poprvé odsouzen k trestu odnětí svobody za vloupání, který si odpikával ve věznici Poisy nedaleko Paříže. Během pobytu ve vězení sobráč horlivě manipuloval s vězeňskými úředníky, aby mu poskytli zvláštní výhody, jako například to, že mu dovolili mít v celé knihy. Přibližně ve stejné době se během odpikávání svého trestu seznámil s Felixem de Esconěm, bohatým mladým mužem a vězeňským dobrovolníkem. Získal si jeho přízeň. Po podmínečném propuštění se sobráč přistěhoval k de Escoňovi, díky kterému dostal příležitost trávit čas pohybem mezi pařížskou vyšší společností. V řadách smetánky se pak seznámil s několika zástupci francouzského podsvětí, pro které následně začal vykonávat špinavou práci. Díky různým malým podvůdkům, krádežím a vloupáním sobráč relativně rychle zbohatl. Kromě krádeží Charles například vypisoval falešné šeky na účet své nevlastní sestry. Tímto způsobem si například vydělal přibližně 30 000 franků.
To je na dnešní přepočet nějakých 650 tisíc korun, nebo 25 075 eur. Během této doby se také seznámil a navázal milostný vztah s Chantal Compagnonovou, mladou Pařížankou z konzervativní rodiny. Sobráč dokonce požádal Compagnonovou o ruku, ale ještě téhož dne byl zatčen za pokus o útěk před policií při řízení kradeného vozidla. Byl odsouzen k 8 měsícům vězení, ale to jejich lásce vůbec neuškodilo, jelikož mu Chantal zůstala po celou dobu trestu oporou a po propuštění se dokonce vzali. V roce 1970 se policejní vyšetřování drobných podvodů a zločinů dalo do pohybu a Sobráč se společně již se svou nyní těhotnou manželkou Chantal začali bát. A proto se vydali na útěk do Asie. Během své cesty díky falešným pasům objeli celou východní Evropu, kde si na živobytí vydělávali okrádáním turistů, se kterými se spřátelili. Nakonec manželský pár dorazil ještě téhož roku až do Bombaje, kde se jim narodila holčička Usha. A i zde v Indii Sobráč pokračoval v kriminálním způsobu života. Nejčastěji kradl auta, pašoval nedostatkové zboží či kradl pasy amerických a evropských turistů. V Bombaji si také Charles Sobráč velmi oblíbil kasína a hazardní hry. A tak šla velká většina jeho rostoucích zisků na jeho začínající závislost na hazardu. A tímto způsobem života se Sobráč protloukal několik let. Během té doby navštívil spoustu míst po celé Indii, kde taktéž loupil a podváděl. V roce 1973 byl Sobráč zatčen a uvězněn po neúspěšném pokusu o ozbrojené přepadení klenotnictví v hotelu Asok v Novém Dillí, současném hlavním městě Indie. Při Sobráčově zatčení mu policie zabavila řadu revolverů, pušek a dalších zbraní. Po 14 dnech ve vězení Sobráč předstíral zánět slepého střeva a musel do nemocnice. Z ní se mu podařilo uprchnout během výpadku proudu. Krátce na to byl ale velmi brzy dopaden a znovu uvězněn. Sobráč ale ve vězení ani tak moc dlouho nepobyl, jelikož si od svého otce půjčil peníze na kauci a brzy poté odjel i se svou ženou a dcerou do Kábulu v Afghánistánu. Zde naše zločinecká dvojice začala okrádat turisty na takzvané hippie trail, které se u nás říká spíše pozemní cesta do Indie. Jedná se o turistickou trasu vedoucí z Evropy přes Turecko, Irán, Afghánistán a Pákistán až do Indie, Nepálu či Thajska. Tato trasa začala být známá zejména od konce 50. let 20. století, kdy se na ní vydávali příslušníci beatnické generace a o dekádu později právě třeba i hippies. Její popularita spočívala hlavně v její nízkonákladovosti a možnosti poznání množství zajímavých kultur. V Kábulu Sobráč ukradl automobil, přičemž byl krátce na to zadržen policií. Charles uprchl podobným způsobem jako v Indii. Předstíral nemoc a následně díky toxikátům omámil nemocniční stráž. Odtamtud pak uprchl do Íránu, ale tentokrát už bez své rodiny. I přesto, že Chantal Compagnonová Charles se stále milovala, rozhodla se, že by zločineckou kariéru ráda nechala za sebou a i s dcerou se přestěhovala zpátky do Francie. Mimochodem, během cestování z Kábulu se měla údajně stát událost, kterou bychom mohli považovat za zlom, kdy Sobráč posunul hranici a dovolil si někomu vzít život. Právě teď to začíná být pikantní. V nám blíže neurčený čas, někdo tvrdí, že to bylo právě v roce 1973, jiné zdroje zase tvrdí, že se to stalo už v roce 1972, si Charles Sobráč najal na pomoc pákistánského řidiče taxi, Habiba. Ten měl údajně za úkol Sobráče dopravit z pákistánského města Rávalpindí do Pešavaru.
Dle oficiální verze, během cesty Charles z neznámých důvodů aplikoval Habibovi drogu, která ho připravila o život, a poté řidičovo tělo hodil do řeky. Na podezřelého byl vydán zatykač, ale než byl pachatel konečně identifikován, uplynul rok. Sobráč byl už totiž dávno v jiné zemi. Podle seriálu, který letos vydala americká streamovací služba Netflix, se celá historka odehrála trošku jinak. Tam seriálový sobráč tvrdí, že taxík ukradl, a protože řidič odmítal spolupracovat a jet tam, kam sobráč požadoval, tak ho byl nucený zdrogovat. Dal ho do kufru, kde se řidič následkem nedostatku vzduchu udusil. Tělo pak stejně jako v oficiální verzi hodil do řeky. Je ale otázkou, jak to bylo doopravdy. Dramaticky upravený seriál od Netflixu nemůžeme brát jako 100% relevantní zdroj. A oficiální verze má navíc také spoustu nesrovnalostí. Dodnes se ani neví, zda vraždu, nebo v tomto případě spíše zabití, spáchal právě Charles Sobráš. Následující 2 roky strávil Sobráč na útěku, během kterého používal až 10 různých kradených identit díky odcizeným pasům. Projížděl různými zeměmi východní Evropy a Blízkého východu. V Istanbulu se k Sobráčovi připojil jeho mladší nevlastní bratr André. Sobráč a André se stali partnery ve zločinu a podíleli se na různých trestných činnostech, jako bylo opět okrádání turistů, zejména v Turecku a Řecku. Dvojce byla nakonec zatčena v Aténách. Sobráčovi se podařilo uprchnout do Indie díky jedné z kradených identit, nicméně jeho nevlastní bratr takové štěstí neměl a zůstal v Řecku. André byl řeckými úřady předán turecké policii a odpykal si 18-letý trest. Na útěku se Sobráč živil tím, že se vydával za obchodníka s drahými kameny nebo dílera drog. Dělal to zejména kvůli tomu, aby zapůsobil na turisty, se kterými navázal přátelství. A jakmile mezi sebou vybudovali vzájemnou důvěru, tak je okradl. V Indii, konkrétně v Novém Dillí, se Sobráč seznámil s 29-letou Marie André Leclercovou, která pocházela z města Lévy v kanadské provincii Quebec. Marie byla turistkou toužící po dobrodružství. Ta se pod vlivem Sobráče stala jeho nejoddanější stoupenkyní, milostnou partnerkou a přivírala oči nad jeho zločiny a zálety s místními ženami. Možná vás zaujalo slovo, které jsem před chvílí použil. Stoupenec. I přesto, že se ze začátku našeho povídání může zdát, že byl Sobráč takovým velkým samotářem, tak tomu tak úplně nebylo. Charlesi Sobráčovi se podařilo vybudovat malou organizaci, nebo kult, chcete-li, který mu pomáhal ve zločineckých aktivitách. Sobráč získával své stoupence poměrně netradičním způsobem. Kulty za normálních okolností získávají své následovníky různými technikami, jako je třeba silná izolace bez jasné únikové cesty, psychický nátlak, vymývání mozku či zdánlivý společný cíl. Charles Sobráč ale využíval zcela jiné metody. Jak vám jistě došlo, tak Charles byl skvělým podvodníkem. A právě díky zajímavým podvodům si rychle okolo sebe vybudoval skupinu loajálních lidí. Principem těchto podvodů bylo zdánlivě pomáhat lidem v obtížných situacích. Stále netušíte, o čem hovořím? Pojďme si uvést několik příkladů. Například ještě ve Francii narazil Sobráč na 2 policisty. Jakéhosi pana Janika a Žaka. Strážníci hledali ukradené pasy. Charles Sobráč jim přispěchal na pomoc a s pátráním jim skutečně pomohl. Pasy se díky jeho ochotě našly. Policisté mu byli nesmírně vděční. Jenže problém pramení ale v tom, že pasy ve skutečnosti předtím ukradl právě Charles Sobráč. Tito 2 policisté se následně odstěhovali za Sobráčem do Thajska. Pravděpodobně je pozval k němu na dovolenou a donutil je zůstat. V jiném případě
tentokrát už na asijském kontinentu, pomohl sobráč francouzskému turistovi Dominiku Renelleovi, který zdánlivě trpěl velmi těžkou úplavicí. Pro ty z vás, kteří by se nebyli úplně jistí, tak úplavice je akutní infekční onemocnění trávicí soustavy, jejímiž charakteristickými příznaky jsou svíravé bolesti břicha, křeče a vodnaté průjmy s příměsí krve a hlenu. Jenže Dominik ve skutečnosti žádnou úplavicí netrpěl. Sobráč ho totiž ve skutečnosti otrávil. Následně ho i vyléčil a získal si tak chlapcovu přízeň. I Dominik zůstal se sobračovým klanem. Podobným způsobem se ke skupině připojil mladý Ind AJ Chaudhuri, spoluzločinec, který se později stal sobráčovou pravou rukou. Bylo to v období, kdy sobráč pobýval i se svou skupinou v thajském plážovém letovisku Pattaya. Pro všechny své následovníky byl takovým pomyslným rytířem v zářivé zbroji. A teď se, dámy a pánové, dostáváme do vražedné části sobráčova života. V roce 1975 se totiž i se svým společníkem AJem pustili do vražedného řádění. První známou obětí byla 21letá Teresa Noltonová, mladá žena ze Seattlu, která do Pattaji přicestovala z Bangkoku. Byla na cestě do Kathmandu, kde měla v klášteře Kopan studovat tibetský buddhismus. V říjnu 1975 ji však sobráč okouzlil a přivedl do své rezidence, kde pobýval i se svými komplici. Sobráč se jí snažil přesvědčit, aby se připojila k jeho rodině, ale ona odmítla. Sobráče ale i tak zaujala velká suma peněz, které Teresa vezla jako dar klášteru. Charles tedy dívku pravděpodobně opil, či jinak intoxikoval, a odvezl k vodě. Tady se ale moje zdroje rozcházejí, protože není zcela jasné, zda se tak stalo přímo v sobráčově vile, či někde jinde. Teresa si totiž podle jedné varianty měla vyjít se sobráčem a jeho pravou rukou AJem na pár drinků do jednoho z místních barů. Dívka byla nalezena utopená kousek od břehu v thajském zálivu nedaleko města Pattaya. Na sobě měla bikiny s květinovým vzorem. Policie se původně domnívala, že šlo o nehodu. Americká turistka, která se opila, přehnala to a šla si zaplavat do moře. Uplynula řada měsíců, než výsledky pitvy spolu s forenzními důkazy prokázaly, že utonutí bylo ve skutečnosti vraždou. Další obětí vrahů byl mladý kočovný sefardský žid Vitalij Hakim. Jeho tělo bylo nalezeno spálené na popel na silnici do letoviska Pattaya, kde rodina pobývala. Oficiální podrobnosti však k této vraždě neznáme. 29letý Hank Bitania a jeho 25letá snoubenka Cornelia Hemkrová byli nizozemští studenti, kteří se se sobráčem seznámili v Hongkongu. Ten je pozval do Thajska a oni jeho nabídku přijali. Když ale pár přiletěl do Thajska, tak po několika dnech, které jim připadaly jako v ráji, vážně onemocnili. Příznaky jsou totožné jako u Dominika Renelloa. Svíravé bolesti břicha, křeče a vodnaté průjmy s příměsí krve a hlenu. Ano, tušíte správně. Sobráč je otrávil a následně se o ně jako správný hostitel staral. Získal si jejich přízeň. V době zotavování nizozemského páru přišla za sobráčem francouzka Charmaine Karuová, přítelkyně sobráčovy předchozí oběti Vitalije Hakima
aby vyšetřila jeho zmizení. Sobráč byl totiž poslední známý člověk, který Hakima mohl vidět živého. Sobráč a jeho pravá ruka AJ Chaudhury se obávali odhalení a tak se rozhodli rozjetý podvod rychle utnout. Nejprve se vypořádali s nizozemskými turisty Henkem Bitaniou a Cornelií Hemkrovou. Jejich těla byla nalezena 16. prosince 1975. Uškrcená a spálená. Brzy poté byla nalezena i utopená Charmaine Karuová, přítelkyně jedné z předešlých obětí, Vitalie Hakima. Karuová měla na sobě plavky podobného střihu a vzoru jako Sobráčova předchozí oběť, Tereza Noltnová. Ačkoliv vyšetřovatelé tehdy vraždy obou žen nespojovali, později si Sobráč vysloužil přezdívku Bikini Killer. Vyjela jsem výtahem do 5. patra a zaklepala na dveře své kamarádky. Nikdo neodpovídal. Zdálo se, že slyším její hlas, a tak jsem otevřela dveře. Uvnitř byla tma a chvíli mi trvalo, než si moje oči zvykly na to šero. Na židli s bledou a spocenou vousatou tváří, s očima, které mu divoce plavaly v hlavě, seděl cizinec. Vedle něj, zhroucená na podlaze, ležela blondětá dívka. Zoufale nemocná, držela se za břicho a celá se třásla. Vypadaly jako figuríny z voskového muzea. A když otevřenými dveřmi pronikalo světlo zvenčí, spatřila jsem, jak oba bezhlesně pohybují rty. Polekala jsem se a tak mě nenapadlo nic jiného, než zavřít dveře a vrátit byt zase do tmy. Co je to tam u vás za chudáky? Zeptala jsem se Leclercové, na kterou jsem později narazila. Ale to nic, jen nějací holandští zákazníci. Odpověděla má kamarádka Stroze. Nechala jsem to být, i když mě to trápilo. Tu noc se mi v hlavě stále honil obraz, na který nešlo zapomenout. Holanděna jsem sice zahlédla jen na okamžik, ale teď při zpětném pohledu si uvědomuji, že měl v ruce spoutané za zády. Vypadal jako vězeň. Později jsem se doslechla, že hned následující noc byl holandský pár z apartmánu pro hosty vystěhován. Napůl je odnesli, napůl odvlekli po služebním schodišti a strčili je do Charlesova auta. On a AJ odjeli po půlnoci a vrátili se až téměř za svítání. Byli sami. Nohavice u kalhot měly mokré a zablácené. Sobráč se rozhodl, že je čas se znovu přestěhovat a tak se 18. prosince 1975 spolu se svou partnerkou Marie André Leclercovou vydali na cestu. Měli namířeno do Nepálu. Pro vstup do země použili pasy zesnulých nizozemských turistů. Zde se setkali se dvěma cestovateli, 26-letým Laurentem Ormondem Carrierem z Kanady a 29-letou Connie Jo Bronzičovou z Kalifornie. S nimiž se spřátelili. Jak to pokračovalo dál, si pravděpodobně dokážete odvodit. Carrier a Bronzičová byli zavražděni. Jejich spálená těla byla nalezena 22. prosince 1975. I v případu této vraždy ale existuje pár nesrovnalostí. Původně totiž policie chybně identifikovala těla a v některých zdrojích se tak tvrdí, že obětmi byly Lady Dupar a Annabella Tremontová. Sobráč byl i kvůli tomu, že se s oběťmi znal, vyslechnut. Nicméně náš příběh tady nekončí. Vyšetřovatelé uvěřili jeho výpovědi o tom, že se vlastně s turisty ani pořádně neznal a proto byl hned po výslechu policií v Katmandu propuštěn. Sobráč se svou partnerkou stihl vrátit do Thajska,
tentokrát na cestovní pasy svých posledních obětí. Jakmile tam dorazili, Sobráč zjistil, že ho jeho francouzští kumpáni, bývalí policisté Yannick a Jacques a následně i Dominique Renelo, začali podezřívat z účasti na vraždách v Patáji. V Sobráčově nepřítomnosti totiž objevili v domě, kde celý kult přebýval, dokumenty patřící obětem. Vrah se začal obávat odhalení a tak začal vymýšlet plán. Nejprve i s přítelkyní uprchl do indické Kalkaty. Jiné zdroje zase říkají, že to bylo město Varanasi, kde kvůli pasu zavraždil izraelského studenta Avonyho Jákoba. Sobráč totiž potřeboval třetí pas právě pro svou pravou ruku AJ Chaudhuryho. Sobráč pak společně se svou družkou a Chaudhurym procestovali Singapur, Indii a nakonec se v březnu roku 1976 vrátili do Bangkoku, i přesto, že věděli, že je tamní úřady hledají. Celý Sobráčův klan byl v souvislosti s vraždami vyslýchán thajskou policií, ale v tuto chvíli mu nic nebylo prokázáno. Případ byl na chvíli smeten ze stolu a vyslýchaní členové byli propuštěni. A to jenom proto, že se místní úřady obávaly, že by negativní publicita provázející soudní proces s vrahem poškodila turismus a cestovní ruch v zemi. Charles Sobráč, aby nebyl na očích a nestrhával na sebe pozornost, okamžitě opustil Thajsko a odjel do Malajsie. Nejvýznamnějším mužem, který stál za rozlousknutí této záhady a vyřešením celého případu, je bezpochyby Herman Knippenberg, diplomatický pracovník na nizozemském velvyslanectví v Bangkoku. V roce 1976, když mu bylo 32 let a byl ještě na začátku své kariéry, byl požádán, aby se dopátral dvou nizozemských turistů, kteří cestovali po Thajsku. Tušíte správně. Mluvíme o Henku Bitaniovi a jeho přítelkyni Cornélii Hemkrové. Jejich rodiny byly znepokojené a báli se o ně. Už 6 týdnů nedostali žádný dopis domů, ani na Vánoce, ani na narozeniny Cornéliiny matky a sestry. Hermanova intuice mu na základě jeho vlastních zkušeností batuškáře napovídala, že se děje něco nepěkného. Herman totiž sám, když mu bylo 19 let, cestoval 3 měsíce autostopem po Sýrii a Turecku, tudíž se dokázal do role ztracených milenců vžít. Herman Knippenberg a jeho tehdejší manželka Angela se tedy začali případem více zaobírat a postupně se do záhady nořit hlouběji a hlouběji. V posledním dopise rodině se nizozemský pár zmínil o Francouzi z Hongkongu, který jim prodal drahokam za nízkou cenu a pozval je k sobě do Thajska. A tak se Herman vydal na letiště a nechal prověřit knihu příletů, zda se náhodou v ní neobjeví jména nezvěstných turistů. Tento postup se ukázal jako správný, jelikož mu personál letiště předal příletové karty, které Hank a Cornélie vyplnili. Pro upřesnění, tak před vstupem na území některých zemí, jako je třeba Egypt, Jamajka, Thajsko, Tunisko anebo Japonsko, musíte v některých případech vyplnit a odevzdat takzvané přistávací nebo příletové karty. Do příletové karty pak vypíšete vaše osobní údaje, jako je jméno, příjmení, národnost a dále také důvod vaší návštěvy a zda cestujete sami a kde budete ubytováni. Herman se tak z karet dozvěděl jméno hotelu, kde měl být pár ubytovaný. Jenže tam mu personál sdělil, že tam Hank a Cornélie nikdy nedorazili. Herman si vzpomněl, že o několik měsíců dříve byla v Bangkoku nalezena těla dvou turistů, údajně Australanů. V místním tisku se o nešťastné události objevily články, ale nikdo, včetně thajské policie, neměl žádné stopy. Hermana zaujal jeden drobný detail.
jeden z mrtvých australských turistů měl na sobě tričko vyrobené v Holandsku. Kontaktoval tedy australské velvyslanectví a dozvěděl se, že dva Australané, kteří byli původně podezřelí z toho, že jsou oběťmi, jsou ve skutečnosti stále naživu. Herman tedy získal zubní záznamy pohřešovaných holandských turistů a na jejich základě se potvrdilo, že patří ohořelým ostatkům, které leží v bangkokské márnici. Herman se sám vydal těla identifikovat. Teoreticky zde měla Hermanova role diplomatického důstojníka skončit, protože od tohohle bodu si případ převzala thajská policie. Herman ale pochyboval o dostatečné motivaci policie a tak u případu zůstal. Jakmile se začal touto záležitostí zabývat i v soukromí, zaslechl zvěsti o dalších podezřelých vraždách baťuškářů v Thajsku. Jakoby na stezce Hippie Trail číhal nějaký strašák. Možná sériový vrah. Mladá žena jménem Teresa Noltonová byla zdrogována, unesena a poté oblečena do bikin a zanechána na pospas moři. Tělo dalšího mladého cestovatele, Vitalie Hakima, bylo nalezeno ohořelé u silnice. Nedlouho poté, co byli nizozemští turisté identifikováni, neznámý muž a žena použili pasy obětí k odletu do Nepálu. Tento neznámý pár se do Thajska vrátil o 5 dní později na pasy zcela jiných dvou turistů, Američanky Connie Bronzičové a jejího kanadského přítele Laurenta Carriera. A ukázalo se, že Bronzičová a Carrier byli rovněž zavražděni. Příčinou jejich skonu byly bodné rány. Těla byla spálena na popel. Hermanovo vyšetřování zasahovalo do všech oblastí jeho života. Jeho první žena Angela ho podporovala a pomáhala mu s pátráním, ale Herman se nořil do případu tak moc, že bychom mohli hovořit až o obsesi. Jeho nadřízení na velvyslanectví byli stále více frustrovaní tím, že se zřejmě více soustředí na pronásledování vraha, než na plnění svých administrativních povinností. Vždyť byl jenom obyčejný úředník, ne detektiv. Prostřednictvím svého dobrého přítele na belgickém velvyslanectví se Herman dozvěděl o podezřelé postavičce místního podsvětí jménem Alan Gaultier. Ten měl být údajným obchodníkem s drahými kameny. Dozvěděl se také o bytě, kde měl holandský pár bydlet. Podle své pověsti se zde konaly často večírky baťuškářů, které pořádal tajemný Francouz, který se jmenoval jak jinak než Alan Gaultier. Sousedé si často stěžovali na hluk vycházející z domu a párkrát dokonce nahlásili i křik. Herman dostal od thajské policie povolení vstoupit do prázdného domu. Vrah byl totiž tu chvíli na útěku v Singapuru. Herman tedy využil příležitosti a společně se svým přítelem z belgického velvyslanectví, zaměstnancem amerického velvyslanectví a jedním ze sousedů vstoupili do domu. Uvnitř našli 12 západních pasů a velké plastové tuby se sedativy a injekčními stříkačkami. Herman si v jednom ze současných rozhovorů vzpomíná, že na sloupku postele viděl škrábance, o kterých si později uvědomil, že je způsobili oběti připoutané k posteli. Herman svá zjištění předal thajské policii a naléhal na ní, aby majitele bytu zatkla. Policie tedy na Knippenbergu v popud podezřelého sobráče zatkla, vyslechla, ale jak už jsem předtím zmiňoval, tak případ byl na chvíli smeten ze stolu, protože se místní úřady obávaly, že by negativní publicita provázející soudní proces s vrahem poškodila turismus a cestovní ruch v zemi. Sobráč, aby nebyl na očích a nestrhával na sebe pozornost, okamžitě opustil Thajsko. St-
Thajska se trojce dostala do Malajzie, kam byla Sobrážova pravá ruka, AJ Chaudhuri poslána krást diamanty. Chaudhuriho naposledy spatřili při předávání drahokamů Sobrážovi. Pak už ho nikdo nikdy neviděl a ostatně ani jeho ostatky nebyly nikdy nalezeny. Předpokládá se, že Sobráž svého bývalého komplice zavraždil někdy předtím, než opustil Malajzii. Pak se svou partnerkou pokračoval do švýcarské Ženevy, kde společně drahokamy prodali. Jistý zdroj později tvrdil, že AJ Chaudhuri ho spatřil někde v západním Německu, ale tohle tvrzení se ukázalo jako nepodložené, takže pátrání po něm pokračovalo. Ze Ženevy se Sobráž vrátil zpět do Asie, kde začal budovat novou zločineckou skupinu. Novými členkami byly turistky ze západu, Barbara Smithová a Mary Ellen Eatrová, které potkal v Bombaji. Ve stejnou dobu Sobráž zavraždil svou poslední známou oběť, Francouze Jeana Luca Solomona, kterého otrávil jedem. Jed muže paralyzoval a jelikož mu nikdo následně nepomohl, Solomon zemřel. Motivem měla být loupež. No, dámy a pánové, Sobrážovo řádění se nám pomalu blíží ke konci. V červenci roku 1976 se Sobráž v Novém Dillí rozhodl rozšířit svůj kult. V hotelu Vikram se zaměřil na skupinu 22 postgraduálních studentů. Rozhodl se použít svůj klasický trik. Sobráž je omámil tím, že dal studentům otrávené pilulky, o kterých jim řekl, že se jedná o léky proti úplavici. Léky však začaly účinkovat rychleji, než Sobráž předpokládal, a studenti začali upadat do bezvědomí. Tři ze studentů si náhle uvědomili, co Sobráž udělal. Přemohli ho, kontaktovali policii, což nakonec vedlo i k jeho dopadení. Při výslechu se Sobrážovi noví komplicové, Barbara Smithová a Mary Ellen Eatrová, ke všemu přiznali. Sobráž byl tak obviněn z vraždy Jeana Luca Solomona a policie tak poslala všechny čtyři členy kultu, tedy Sobráže, jeho partnerku a dvě turistky do věznice Tihar v Novém Dillí, kde čekali na formální soudní proces. Nizozemský diplomatický úředník Herman Knippenberg se právě vrátil z rybářského výletu, když v tu mu zavolal kanadský velvyslanec Bill Bauer. Ahoj, indická policie byla také na rybách a nebudeš věřit, co všechno chytili. Sobrážovy následovnice, turistky Barbara Smithová a Mary Ellen Eatrová, se během 2 let před soudním procesem pokusili ve vězení o sebevraždu. Sobráž se do vazební cely dostal s drahokamy ukrytými v těle, aby si zajistil pohodlný život ve vězení díky podplácení dozorců. Ze svého soudního procesu udělal divadlo. Pokud už máte nakoukaná nějaká má videa, tak jistě víte, že spousta sériových vrahů mělo v oblibě dělat během soudních procesů brikule. Většina ze sebe dělala psychicky nemocné jedince a například se před soudem obnažovala. Nicméně Charles Sobráž to divadlo posunul ještě na vyšší úroveň. Díky svému bohatství si najímal a pak i vyhazoval právníky podle své libosti, na pomoc si přivedl svého nedávno podmínečně propuštěného bratra Andrého a nakonec spolu drželi hladovku. Nic mu z toho ale nepomohlo a byl odsouzen k 12 letům vězení. Jeho partnerka, Marie André Leclercová, byla shledána vinou z omámení 22 francouzských studentů. Nicméně byla později podmínečně propuštěna a vrátila se do Kanady ke své rodině v době, kdy onemocněla rakovinou vaječníků. Neustále tvrdila, že je nevinná a údajně byla až do své smrti stále věrná Sobrážovi. Zemřela v dubnu 1984 ve svém domě v Kanadě. Bylo jí 38 let.
Sobráčovo systematické uplácení vězeňské stráže v Tiharu dosáhlo nehorázné úrovně. Ve věznici si vedl luxusní život s televizí a delikatesami a spřátel se s dozorci i vězni. Poskytoval rozhovory západním autorům a novinářům, například Richardu Nevillovi a jeho budoucí manželce Julie Clarkové. Neville a Julie pak společně právě na základě rozhovoru napsali tu nejznámější knihu o Charlesi Sobráčovi, On the Trail of the Serpent, což bychom mohli do češtiny přeložit jako Po stopách hada. Zajímavé je, že oba autoři v té době neměli absolutně žádnou zkušenost s psaním o zločinech. Psali totiž pro australský časopis Oz, který se zaměřoval hlavně na kontrakulturu 60. let, což znamená, že se jednalo o čtení určené hlavně lidem z květinového hnutí hippies a obecně pro čtenáře, které se zajímali o válku ve Vietnamu, rasové vztahy, lidskou sexualitu, práva žen či experimenty s psychoaktivními látkami. Charles Sobráč osobně o svých činech mluvil relativně otevřeně, ale existovaly také chvíle, kdy si protiřečil a popíral, co o nich řekl v minulosti. V jednu chvíli třeba předstíral, že jeho činy byly odvetou za západní imperialismus působící v Asii. V době, kdy měl Sobráčovi končit indický trest, se začalo hovořit o 20 let starém thajském zatykači, který stále platil a čekal na svou potenciální působnost. Kdyby indické úřady umožnili pachatelovo vydání, vysloužil by si v Thajsku téměř jasnou popravu. A tak, v březnu roku 1986, v 10. roce svého pobytu ve vězení, uspořádal Sobráč velkou oslavu pro své dozorce a ostatní spoluvězně, aby společně oslavili příjemně strávenou dekádu ve vězení. To by ale nebyl Charles Sobráč, kdyby v tom nebyl nějaký podvod. Přesně tak. Tušíte správně. Sobráč všechny přítomné na oslavě omámil za pomocí prášku na spaní a prostě odešel z vězení. Krátce na to ho ale inspektor Madhukar Zende z bombajské policie zadržel v restauraci ve městě Goa. Načež byl Charlesův trest prodloužen o 10 let. Po odpykání trestu byl dne 17. února 1997 52letý Sobráč propuštěn na svobodu. Odešel do důchodu a žil pohodlný život na předměstí Paříže. Najal si dokonce i reklamního agenta a za rozhovory a fotografie si účtoval vysoké částky. Za práva na televizní film Stín kobry, natočený podle jeho života, si údajně účtoval přes 15 milionů dolarů. Klidný život na předměstí Paříže ale Sobráče velmi nudil. Toužil po mnohem větší pozornosti. A tak se nakonec rozhodl pro ne zcela obvyklý krok. Vrátil se do Nepálu. Do jedné z mála zemí, kde mohl být ještě zatčen a kde ho úřady stále dychtivě hledali. Sobráč se údajně vrátil do Katmandu, aby si založil firmu na výrobu minerální vody. Jak jsem ale zmiňoval na začátku videa, tak Sobráč trpěl silnou závislostí na hazardu a proto většinu času trávil v kasínech v Katmandu, kde rád budil pozornost. To zapříčinilo, že si ho zde všiml reportér deníku Himalayan Times, který si na kontroverzní případ vzpomněl. Novinář Sobráče sledoval po dobu 2 týdnů a napsal o něm zprávu do Himalayan Times, a to i s fotografiemi. Nepálská policie reportáž četla a taktéž si připomněla, že má v šuplíku pár aktivních zatykačů. Provedla tedy v kasínu razii a zatkla nic netušícího Sobráče, který tam stále hrál. Nepálská policie znovu otevřela případ dvojnásobné vraždy z roku 1975. 20. srpna 2004 dosáhla toho, že Sobráče soud v Katmandu odsoudil za vraždy 2 turistů, Laurenta Carriera a Connie Jo Bronzičové, na doživotí.
Většinu důkazů a fotografií, které proti němu byly v tomto případě použity, shromáždil právě diplomatický úředník Hermann Knippenberg, jeho tehdejší žena a Interpol. Sobráč se proti rozsudku odvolal a tvrdil, že byl odsouzen neoprávněně, jelikož neproběhl řádný soud. Jeden z jeho právníků dokonce následně oznámil, že Chantal Compagnonová, Sobračova první velká láska a manželka, podává žalobu k Evropskému soudu pro lidská práva proti francouzské vládě, která mu odmítla poskytnout jakoukoliv pomoc. Koncem roku 2007 média dokonce informovala o tom, že Sobračův právník požádal tehdejšího francouzského prezidenta Nicolase Sarkozyho o pomoc v Nepálu. Ani to nepomohlo. V roce 2008 pak Sobráč oznámil zasnoubení s 20-letou dcerou jedné ze svých advokátek, Nepálkou Nihitou Biswas, která se později zúčastnila reality show Big Boss. Podle jejich slov se oženili 9. října 2008 ve vězení během nepálského svátku Bada Dashami. Následující den ale nepálské vězeňské úřady tvrzení o jejich sňatku odmítly a vlastně dodnes tvrdí, že se ve skutečnosti nejednalo o legitimní svatbu. 30. července 2010 nepálský nejvyšší soud rozhodl o doživotním trestu, a to za vraždu Američanky Connie Jo Bronzičové plus další rok k tomu a pokutu 2000 rupií za nelegální vstup do Nepálu. Soud rovněž nařídil zabavení veškerého Sobráčova majetku. Sobráčova údajná manželka Nihita a i její matka, Shakuntala Thapa, právnička, vyjádřili s rozsudkem svou velkou nespokojenost, přičemž Charlesova tchyně prohlásila, že Sobráčovi byla odepřena spravedlnost a že celé nepálské soudnictví je skorumpované. Kvůli těmto výrokům byly poslány do soudní vazby za pohrdání soudem. Sám Sobráč se proti rozsudku snažil několikrát odvolat, ale nebylo mu to moc platné. Dne 18. září 2014 byl pak Sobráč odsouzen ještě za vraždu kanadského turisty Laurenta Carriera. Co se současnosti týče, tak v roce 2018 byl Sobráč v kritickém zdravotním stavu a byl několikrát operován. Pravděpodobně se jednalo o srdeční potíže. K dnešnímu dní je mu 77 let a odpikává si svůj doživotní trest v Nepálu. Lidé, které označujeme za sériové vrahy, mohou a většinou i vykazují různé stupně duševní nemoci nebo poruchy osobnosti. To přispívá k jejich vražednému chování. Například u duševně nemocného člověka může docházet k psychotickým záchvatům, které způsobují například to, že věří, že je jinou osobou, nebo to, že je k vraždě nucen jinými entitami, jako jsou démoni, ďábel či bůh. Chování, které bychom laicky označovali za psychopatické, které odpovídá společným rysům některých sériových vrahů, zahrnuje úplnou absenci či minimum výčitek, svědomí a viny. Dále také potřebu kontroly a dravé chování či vyhledávání senzací. Takoví lidé mohou působit zcela normálně a často dokonce i šarmantně, což je stav, který psychiatři nazývají maskou příčetnosti. A nesmíme zapomenout na to, že si velmi často prožili v minulosti nějaké opravdu silné trauma. Nejčastěji se uvádí, že došlo k zneužívání, a to ať už k emocionálnímu, fyzickému a nebo dokonce i sexuálnímu. Pro lepší orientaci a rozdělení sériových vrahů vznikla v druhé polovině 20. století klasifikační příručka FBI, která rozděluje sériové vrahy do tří kategorií. Na organizované, neorganizované a smíšené. Tyto kategorie se od sebe liší hlavně rodinným zázemím vraha a jeho modem operandi. Nás dneska bude zajímat hlavně kategorie organizovaných vrahů,
do které řadíme právě i Charlese Sobrádže. Organizovaní sérioví vrazy často své zločiny metodicky plánují. Obvykle unesou oběť, zabijí ji na jednom místě a na jiném se jí zbaví. Oběti často lákají pomocí různých triků, které apelují na jejich soucit nebo se spoléhají na své charisma. A jiní se zase cíleně zaměřují na osoby živící se prostitucí, protože právě ty pravděpodobně půjdou dobrovolně s cizím člověkem. Tito vrazi si udržují vysokou míru kontroly nad místem činu a obvykle mají solidní znalosti forenzních věd, které jim umožní zahladit stopy. Ví například, jak zakopat tělo, a nebo jak ho správně zatížit a potopit v řece, aby nevyplavalo. Své zločiny pečlivě sledují ve zpravodajských médiích a často jsou na své činy hrdí, jako by to všechno byl nějaký velkolepý projekt. Organizovaní vrazi mají často dostatečné sociální a jiné mezilidské dovednosti, které jim umožňují navázat osobní i romantické vztahy, mít přátele, milence a někdy dokonce získat a udržet si manžela či manželku. Kolikrát mohou mít i rodinu, včetně dětí. Mezi sériovými vrahy jsou to pak právě tihleti, kteří jsou v případě svého dopadení svými známými nejčastěji popisováni jako milí a vlastně nepravděpodobní, že by kdy někomu ublížili. Příkladem organizovaných sériových vrahů je třeba Ted Bundy nebo John Wayne Gacy. Obecně bývá IQ organizovaných sériových vrahů v nějakém normálním rozmezí s průměrem 98,7. Kdyby vás tohle téma zajímalo více, tak si teďka trošku přihřeju polívčičku a doporučím vám svoje video, jak se rodí sériový vrah, kde jsme s Adamem tohleto téma probírali velmi dopodrobna. Jak jste si mohli všimnout, tak na základě popisu organizovaných vrahů můžeme vidět, že Charles Sobráč většinu těchto znaků sám vykazoval. Sobráč si své činy velice detailně plánoval a promýšlel, o čemž vlastně svědčí už jen to, že byl odsouzen za pouhé dvě vraždy. I přesto, že je podezírán ze spáchání 12 až 24 vražd. Své oběti vždy potkal na jednom místě, zabil je na jiném a pohřbil opět úplně někde jinde. Věděl, jak operovat s lidským tělem a vše naaranžoval tak, aby zahladil veškeré stopy. Spíše je zajímavé se zaměřit na Sobrádžův motiv, který není úplně zcela běžný, a to i s porovnáním ostatních vrahů, které jsme si představili v téhle sérii. Téměř všichni vrazy, které jsme si doposud představili, měli jedno společné. Byli řízeni pudy a hlavním motivem bylo sexuální uspokojení. A to, ať už oběti byly živé či nikoliv. Neukojené fantazie hrály v jejich činech velikou roli. Jejich sexuální uspokojení záviselo na míře mučení a mrzačení, které na svých obětech prováděli. Sexuální sérioví vrazy mají také silnou psychologickou potřebu mít nad svými obětmi absolutní kontrolu, nadvládu a moc. A k naplnění této potřeby používají různé zvrácené metody. Obvykle třeba používají zbraně, které vyžadují nějaký těsný kontakt s obětí, například nože, anebo třeba své vlastní ruce. Jenže tohle na Sobrádže vůbec nesedí. Jeho motiv byl totiž úplně jiný, a to získání určitého profitu, zisku. Do stejné kategorie patří například bankovní lupiči, nebo třeba Bonnie a Clyde. V první řadě byl totiž Sobrádž profesionální zločinec, zloděj, podvodník a pašerák různého neúplně legálního zboží, jako jsou drahé kameny anebo zakázané léky. Měl jasný cíl – profitovat z těchto činností. Charles Sobrádž se totiž nerozhodl brát druhým život pro své potěšení či uspokojení nějakých svých potřeb. Oběti
pro něj byly pouze takovým vedlejším produktem. Byli to nepohodlní svědci na jeho nemilosrdné cestě za penězi. Některé z obětí, které nakonec zavraždil, s ním dokonce strávili i docela dlouhý čas. Během tohohle času se Sobráč s nimi dokonce i spřátelil. Je ale nutné říct, že ne všichni Sobráčovi přátelé, popřípadě lidi z jeho okolí, které Sobráč podvedl a okradl, zemřeli. Většina úmrtí byla alespoň teda dle Sobráče ve skutečnosti způsobena nechtěně, a to předávkováním toxikáty. O tomhle bychom se s ním ale mohli docela hádat. O tom, že byl Charles Sobráč organizovaným vrahem, nasvědčuje i jeho schopnost navazovat mezilidské vztahy. Charlese můžeme popsat jako velmi charismatického mladého muže, který se nebojí kontaktu se ženami. Ostatně měl dvě partnerky, které ho bezmezně milovali a dokonce je dokázal přesvědčit, aby s ním páchali zločiny. Možná se ptáte, jak je možné, že mu to takhle dlouho procházelo? Jak je možné, že mu jeho oběti a ostatní členové klanu důvěřovali? Může za to právě jeho atraktivita a charisma. Obecně se uvádí, že byl Charles Sobráč velmi pohledný a šarmantní. I přesto, že by se vám tak nemusel jevit, tak si prosím uvědomte, že ideály krásy byly v 70. letech minulého století trošku odlišné od současnosti. Dále o něm můžeme s přehledem tvrdit, že byl velmi inteligentní. Uměl plynule mluvit několika jazyky, čehož dokázal i náležitě využít. Už jenom tím, že budete hovořit jazykem turistů, si vlastně podvědomě získáte jejich sympatie a důvěru. Možná i vy byste dost jistě důvěřovali člověku, který dokáže ve zcela neznámé zemi daleko od domova mluvit česky nebo slovensky. Nepřipomínají vám charakteristiky jako šarmantní, inteligentní, nějakého jiného sériového vraha? Ano, je to tak. Charles Sobráč sdílí velmi mnoho charakteristik s americkým sériovým vrahem Tedem Bundym, kterého jsme společně řešili v minulé epizodě. Stejně jako Bundy, Sobráč trpěl takzvanou asociální poruchou osobnosti. Budu se opakovat, ale opakování je matka moudrosti. Lidé s asociální poruchou osobnosti se nejčastěji vyznačují bezohledností vůči ostatním lidem, a to zejména ve smyslu nedostatku empatie až bezcitnosti. Neexistuje zde lítost nad druhými, a pokud se nějaká lítost objeví, jde spíše o sebelítost. Dále jsou lidé trpící touto poruchou osobnosti neschopni vidět, co je sociálně přiměřené a patřičné, což vede k porušování sociálních norem, a to často v rámci delikvence. S tím souvisí i vysoká agresivita, spojená s nízkou frustrační tolerancí, a proto je zde tendence reagovat afektivním výbuchem, doprovázeným často i též fyzickým násilím. Sobráč stejně jako Bundy neustále lhal, manipuloval se svým okolím a taktéž trpěl narcismem. Podváděl, kradl, využíval cizí nebo vymyšlenou identitu, žil na útěku a taky jevil silný zájem o ženy. Stejně jako Bundy měl dlouhodobý vztah s jednou ženou a zároveň vedl několik krátkodobých s jinými. Velkým rozdílem mezi těmito vrahy je ale právě motiv. Zatímco Bundy byl sexuální sériový vrah, Sobráčův motiv byly peníze. Pokud by vás zajímal život teda Bundyho velmi podrobně, připravil jsem dvoudílné video o jeho životě. Dohromady má skoro 2 hodiny. No a nyní nás čeká opět pár zajímavostí. Sobráčův život se stal námětem 3 knih literatury faktu. První knihou je Serpentine z roku 1979 od spisovatele Thomase Thompsona,
Druhou je již zmiňovaná kniha On the Trail of the Serpent z roku 1980 od Richarda Nevilla a jeho manželky Julie Clarkové. A následně se o Sobráčovi zmiňuje část nazvaná The Bikini Murders v knížce z roku 1982 o nejzajímavějších případech Interpolu. Stejně tak na motivy případu vznikly tři filmové adaptace. Tou první je televizní film natočený v roce 1989 Stín kobry. Tenhle film je právě natočen podle knížky Nevilla a Clarkové. Dále v roce 2015 vznikl bollywoodský krimi film Já a Charles, který je založený na útěku Charlese Sobráče z vězení Tihar v Novém Dillí. Na filmovém webu Rotten Tomatoes film získal hodnocení 29%. No, ale to, co by vás mohlo zajímat, je to poslední stvárnění. V lednu roku 2021 byla ve Velké Británii odvysílána osmidílná minisérie na objednávku BBC s názvem The Serpent, česky had. V dubnu téhož roku byl seriál přidán i na Netflix. Seriál jsem viděl a věřím, že by se vám mohl líbit. Jen teda doporučuji vám předtím, než se podíváte, znát trošku kontext, protože jinak by na vás mohl působit trošku zmatečně. Ale teď jste viděli tohle video, takže kontext už určitě znáte. No a mně nezbývá nic, než si uvařit kávu a jít stříhat tohle video. Chvilku mi potrvá, než se tímhle dlouhým záznamem prokoušu. Hlavně, vy to necítíte, ale tady na mě svítí červený světlo, je vedro, já mám na sobě tuhle černou, maličkatou košili. Nicméně, já se s vámi tímto loučím a strašně moc vám děkuju, že jste se dívali na tohle video. Doufám, že se vám líbilo, protože napsat k němu scénář mi zabralo téměř měsíc. Ono, ověřit některé souvislosti v tomhle případu byl vážně oříšek. Jo, a právě mi umřelo světlo. Takže, pokud jste si video užili, tak budu moc rád, když mě podpoříte třeba lajkem nebo odběrem. Popřípadě budu velmi rád, když mě někde sdílnete. Díky takovéhle vaší podpoře mohou videa vycházet častěji a pravidelněji. Kdyby se vám chtělo mou práci odměnit trošku víc, tak budu moc rád, když mi třeba koupíte kávu na webu Buy Me a Coffee. Díky těmto drobným finančním příspěvkům se mohu více věnovat tvorbě na tomhle kanále a točit videa, která vás baví. A nebo si za ně pořídit třeba nové světlo, protože tohle je bolest. Děkuju a budu se těšit u dalšího videa, ale do té doby se zatím mějte a ahoj. Tak jo, dámy a pánové, já bych asi nikdy nevěřil tomu, co právě teďka řeknu, ale tohle video je hotové. A upřímně, jeho tvorba trvala o dost déle, než jsem chtěl, za což se vám moc omlouvám. Nicméně je tady, což je pozitivní, a hlavně by nemohlo vzniknout bez těchhlech úžasných lidí. Za 50 káv děkuji úžasné Ráje Boudné, za 15 káv pak děkuji anonymnímu dárci, za 5 káv uživateli Mirečka, M.M. Otosicky, Tomášovi a uživateli Vasaro. Za 4 kávy děkuji Adélce, neboli This Fox Goes Wild, za 3 kávy pak Lucii Bartošové, Markétě Čirákové, Gambíny, nebo Gambínimu, Zefírovi, Blue, Niky a opět jednomu anonymnímu dárci. Za 2 kávy Haně Hromjakové a pak za 1 kávu Mantře, uživateli Tomyvět22, Petrovi, Dominice Vlčákové, uživateli nebo uživatelce Godovoca, Sabině Rajheové, Kev a pak 3 anonymním dárcům. Díky moc, bez vás by to nešlo a strašně vám děkuju. Dobrou noc.